stejně dobře, ty smrade. Jo? A toto si dej kurevsky za ušiska. Ten styčený prst si ukazuj na tu svoji pojebanou matku, jo? A ty ožralecké její sestřičky, co máš kolem sebe. Jo? Ta zlamaná ruka je jenom část. Ještě tě čeká v životě daleko horší věci, Dominiku. Daleko horší. A já ti přeji v životě jen to nejhorší. Jen to nejhorší. Vzpomeneš si na mě. Ale už bude pozdě. Už bude pozdě. Přeji ti nejhorší, nejhorší, co může v životě být. Tobě, matce a celé rodině. Až babka natáhne bačkory, já půjdu na statek se Pepou svínský ožrat. A ten den si pěkně užijeme. Čágo! Čágo!